kdy dáš hradní stráži ušít nový uniformy? Tohle starosti bych chtěl mít. Daj ho tvář. Zklamal jsi, Zdeno. V tomto filmu představí Klemente Gottwalda. A hraju ho asi takhle podobně, jako teďka pan režisér. Největšího masového vraha v dějinách České republiky. Nechme toho, zapomeň na to. A hned ty hranice zavřete. To bylo děsivý. Jsem netušil, že mě to tak veme, protože když jste v prostorách, kde se to opravdu stalo. Ten foťák jsme mu zabavili a fotky vyvolali mi. Tyhle fotky se nesmí dostat ven. Strana si nemůže dovolit žádný skandál. Takže se to musí neustále připomínat, protože tohleto riziko je pořád. My budeme cestu k socialismu budovat po našem. No to uděláš moc pěkně, ty můj předsedo vlády. Ten mráz z východu prostě zavane a měl jsem z toho trošku stažený žaludek. To na vás strašně dolehne. A napíše. Na vítězství. Na vítězství. Na vítězství. Na vítězství. Na vítězství.